Zdar se další tam dalšího dne, dneska to je challenge a to bude koupelnová. Mám tady věci a ty si budu patlat takhle na tvářičky. Takže kokosový tuk. Smrdí to, ty vole. Smrdím. Co pak tady ještě máme dalšího? Tak teď můžeme vzít trošku prášku na praní. Takhle tady. Prášek na praní. Sem taky. Ano, mejdlo. Tak. Takhle to rozmažeme. Fuj, to smrdí. Tak co budeme ještě? Dáme šamponek. Segrin šampon. Tak. Fuj, těpíká se mnou ruce. Červené vypadám. Ručník. Divný světlo, já mám tam tu moji velkou. Co pak jsme si ještě mohli dát na tvářičky? Fuj. Tak možná jít hřeben, určitě taky. Já si hřeben. To pálí. To pálí. To bude ten prášek na praní. Ten háro. Lidi, tady to bude asi pro toto video vše, takže zde.